Poprvé po pěti letech přiletěl na oficiální návštěvu do Evropy čínský prezident Xi Jinping. Co se od jeho cesty dá očekávat? Dá se od Číny čekat větší tlak na Rusko, aby ukončilo válku na Ukrajině? Zavede Evropská unie cla na čínské elektromobily? A proč si jako cíl své cesty vybral čínský prezident Francii, Srbsko a Maďarsko? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je synoložka z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, také spoluzakladatelka projektu Synopsis, profesorka Olga Lomová. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den. Čínský prezident Xi Jinping přijal poprvé po pěti letech na oficiální návštěvu do Evropy. Jak důležitá ta cesta je? Je spíš zdvořilostní, nebo se od ní dají čekat nějaké důležité dohody a nějaké zásadní věci? No, určitě je důležitá jako uh, určitý víru. Výraz snah, které probíhají ne tak viditelné jako ta návštěva. Ta návštěva je vždycky jaksi to, co je viditelné, ale to, co už bylo připraveno nějakým předchozím snažením. Je určitě důležitá, protože značí vlastně pokračování nějaké komunikace mezi Evropou a Čínou. V tomto případě konkrétně francouzská snaha zprostředkovat nebo navázat na pozitivní stránky spolupráce s Čínou a zároveň upozornit na evropské zájmy, které vlastně jdou někdy proti nebo velmi často proti zájmům Číny. Z čínské strany je to při nejmenším, aspoň soudě podle čínského tisku, velká prezentace úspěšnosti Číny ve světě, významu Číny ve světě a úspěšnosti generálního tajemníka Xi Jinpinga. Prezident si míří do tří Států v Evropě, do Francie, do Srbska a do Maďarska? Proč právě tyhle tři státy? Tak to můžeme odhadovat nebo interpretovat podle toho, jaké jsou vztahy mezi Čínou a těmito státy. Do Francie jako do významného velkého státu Evropské unie, který vydává signály už od návštěvy prezidenta Macrona, nedávné návštěvy v Číně, že je. Připravena jednat s Čínou, že chce spolupracovat s Čínou. Samozřejmě, na té francouzské straně jsou i jiné než ty pozitivní postoje vůči Číně. Zároveň je tu Srbsko, které není členem Evropské unie, které je blízkým spojencem Čínské lidové republiky v celé řadě ohledů a mimo jiné, které vlastně společně s Čínou nebo posiluje ten čínský antiamerický diskurs protože se neustále připomíná bombardování ambasády čínské v Bělehradě a tenhle ten příběh je vlastně jako velký příběh čínských dějin. No a do toho je Maďarsko jako člen Evropské unie, které vlastně velmi oportunisticky vychází vstříc čínským požadavkům a je takovým neúplně Rovným spojencem Číny v Evropské unii. A tedy ještě k tomu antiamerikanismu, ten samozřejmě se snaží čínská strana popichovat i ve francouzské politice. Ne přímo antiamerikanismus, ale jakousi, jakýsi distanca, jakousi snahu Francie o samostatnou politiku, která nebude závislá na Spojených státech. Když poprvé po pětileté pauze čínský prezident jede do Evropy, vynechá Brusel, vynechá Německo, co je to za vzkaz? No, ono to vlastně vyjadřuje tu skutečnost, že Evropská unie se v poslední době, tak říkajíc, vzpamatovala a postavila se pevně proti nekalým praktikám například čínského obchodu, začala důsledně požadovat to, o čem mluví dlouho, ale zatím se jako v nic moc nedělo. To znamená to, čemu se anglicky říká lever playing field, prostě rovné pole, stejné podmínky pro čínské, pro, če, pro evropské firmy v Číně, jaké mají v, v Evropě. A zároveň asi i to souvisí s tou jednoznačně jednoznačnou politikou vůči Rusku, Evropské unie a vlastně kritice, s kritikou vůči čínskému vztahu k Rusku, které Čína vlastně to Rusko drží při síle, aby mohlo drtit Ukrajinu k čemuž se samozřejmě za chvíli dostaneme detailněji, ale teď přece jenom z toho, řekněme, celkového nadhledu. Když se ohledneme za dvěma dny, které strávil čínský prezident ve Francii, včera jednal v Paříži s Emmanuelem Macronem a také s Urzulou von der Leyenovou, dnes ho francouzský prezident přivítal v Pyrenejích, typovala byste, že hlavním tématem těch jednání byla spíš geopolitická situace, tedy válka na Ukrajině nebo situace na Blízkém východě, a nebo spíš evropsko-čínský biznis? To je těžko rozhodnout. Já osobně si myslím, ale zase nemám takový vhled do té oblasti biznesu. Ale osobně si myslím, že tady jednoznačně dominuje válka, válka na Ukrajině a velká snaha přimět Čínu k tomu, aby se. Odpoutala od Ruska nebo aby přestala pomáhat Rusku a aby neprodlužovala ten konflikt tím vlastně a nedávala sílu Rusku, jak už jsem řekla. Takže z mého hlediska ten geopolitický zájem je tu naprosto dominantní a je samozřejmě propojený i s ekonomickými zájmy. Sitin Pching po příletu do Paříže řekl, že Čína považuje Evropu za prioritu své zahraniční politiky a na vztahy mezi Čínou a Evropskou unii pohlíží ze strategické a dlouhodobé perspektivy. Je to spíš diplomatická fráze, anebo opravdu Čína považuje vztahy s Evropskou unii v současné době za prioritu, třeba i s ohledem na to, že v Americe budou volby, že je možné, že do Bílého domu se vrátí Donald Trump? Tak Amerika v tom určitě hraje roli. Ano, Čína považuje Evropu dlouhodobě za velmi důležitého strategického partnera nebo prostě strategickou oblast, kterou chce mít za svého partnera. A Spojené státy v tom hrají roli, ale v trošku jiném smyslu. Čínská politika od nástupu Xi Jinpinga k moci je stále výrazněji orientovaná protiamericky a motivovaná snahou vlastně um, Zbavit Spojené státy vlivu, které ma, který mají ve světové politice, v mezinárodních organizacích a celkově jejich geopolitické síly. A ta geopolitická síla Spojených států je i naše evropská geopolitická síla. A ta čínská politika jednoznačně směřuje k tomu oddělit od sebe Evropu a Spojené státy, jak si tu Evropu odsunout, odklonit od stejných zájmů jaké mají spojené státy a jaké máme do značné míry i my. A vlastně tím ty spojené státy izolovat a dosáhnout svého cílu. Cíle. Ten, ten uh, případné zvolení Trumpa, uh, to je úplně jiná, uh, jiná kategorie uvažování a zdá se mi v tuto chvíli, že pro Čínu je vlastně uh, uh, jako pozitivní představa, že by se Trump stal prezidentem. Že by... Že by, vyhrál, že by vyhrál volby a najednou... A že by ty vztahy byly ještě vyhrocenější? Že by se podařilo Číně oddělit Evropu a Spojené státy, ale možná i celý ten, to, celé to napětí nebo ten, ty, ty spory, které jsou mezi Spojenými státy a Čínou, posunou do takové roviny, že Čína by získala navrh. Ale to je takové moje odhadování situace, jak sleduji komentáře a, a vztah celkový uh, Čínsko-lidové republiky ke Spojeným státům. Sitin Pchink na jedné straně mluví o tom, jak vztahy s Evropskou uní jsou prioritou. Na druhé straně, vy už jste se o tom částečně zmínila, do Srbska přijíždí v den, kdy se připomíná právě 25 let od toho, kdy americká raketa zasáhla čínskou ambasádu v Bělehradě. Není to do jisté míry provokace směrem ke státům Evropské unie, které jsou zároveň v NATO? Určitě ano. Je to zároveň velké gesto, které má za cíl, jak si znovu podnítit ten nacionalismus v Číně, to, jak naši hrdinové byli tedy zabiti spojenými státy, které jsou vždycky jmenovaný na prvním, na prvním, místě. Je to demonstrace toho, že Xi Jinping v těch geopolitických otázkách žádným způsobem neustupuje. Synoložka z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Olga Lomová je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Pokud je o válku na Ukrajině, Urzula von der Leyenová včera v souvislosti se schůzkou s čínským prezidentem napsala, že Čína a Evropská unie mají společný zájem na míru a bezpečnosti. Není e, tahle citace ze strany Urzuly von der Leyenové spíš vyjádřením toho pověstného, že přání je otcem myšlenky? No určitě je to přáním otce myšlenky. Může to také být chytrý tah, tu Čínu jakoby postavit do tohoto světla a tím ji dotlačit nebo nějakým způsobem posunovat tímto směrem. Ale jako rozhodně je to nerealistické. Čína má úplně jiné zájmy. Číně ta válka vyhovuje, profituje z ní, profituje z ní ekonomicky a profituje z ní geopoliticky. A ty zájmy Ruska a Číny jsou v tuto chvíli v, těch, v té geopolitické oblasti tak, tak silné společnosti, zájmy, že si neumím představit, že by Čína chtěla v dohledné době nějakým způsobem um, působit na Rusko, aby změnilo svou politiku na Ukrajině, teda respektive ten, tu agresi na Ukrajině. Čím vším z toho Čína profituje? Čína z toho profituje ekonomicky jednoznačně, protože prostě vyváží do Ruska zaplnila prostor, který se uvolnil po západních firmách, které v okamžiku, kdy dopadly sankce, přestali, přestali s Ruskem obchodovat, získává za velmi výhodnou cenu. Plyn a, a ropu získává energie za velmi výhodnou cenu. Zároveň Čína a Rusko jsou partneři v nejrůznějších mezinárodně politických otázkách a vlastně Rusko se tu stává velmi úzkým spojencem Číny v tom jejím protiamerickém tažení. A zapomněla jsem dodat, že vlastně Čína má eminentní zájem na ruské vojenské technologie, kdy jakkoliv. Čína je ekonomicky vlastně mnohem dynamičtější než je Rusko, nebo ještě než bylo před válkou, tak Rusko má prostě některé vyspělé vojenské technologie, které Čína nemá a Čína o ně velmi mnoho stojí, včetně, včetně kosmických technologií. Předsedkyně Evropské komise potom včerejším jednání s čínským prezidentem řekla, že diskutovali o závazku Číny neposkytovat Rusku vybavení, které může způsobit smrt. Může alespoň v tomto směru přimět Evropa Čínu k nějaké změně postoje? Já si myslím, že Evropa nemůže Čínu změnit, přimět vůbec k ničemu, pokud nebude uskutečňovat nějakou politiku, která skutečně na Čínu dopadne. To znamená krásná slova, výzvy, přesvědčení, že Čína učení tak i onak, protože je mezinárodně jaksi zodpovědný hráč to myslím na Čínu vůbec nepustí, nepůsobí. Takže pokud je to v úrovni slov a víry, tak si myslím, že se celkem nic nestane. Ale doufejme, že například některé sankce, které už ve Spojených státech platí. Sankce na firmy, které vyvážejí do Ruska technologie, které možná bezprostředně nepůsobí zabití, ale jsou jednoznačně využívány ve prospěch tedy toho vojenského průmyslu a nebo, já nevím, například stroje, které pomáhaly kopat zákopy Rusům, zdánlivě mírové, mírové, stroje, ale, ale slouží jednoznačně válce, tak Spojené státy už uvalily sankce a už začínají sledovat svoje firmy a dokud to nebudeme dělat tak my v Evropě, tak celkem s Čínou nehneme. Čínský prezident spolu s Emmanuelem Macronem včera vyzvali k příměří během letní olympiády, k příměří ve všech ozbrojených konfliktech, ale samozřejmě včetně toho na Ukrajině. Dá se v tomto směru od Číny očekávat, že bude působit na Rusko, aby alespoň na ty dva týdny o prázdninách k příměří přistoupilo? No, to mě vůbec nenapadlo, jestli by třeba na to Rusko přistoupila. Já je bych to jenom. to vnímáte přip... jako gesto, jo. že to včera bylo? Já, všim... já, to, já to vnímám jako gesto, které mě překvapilo a které mě okamžitě připomnělo, že Putin se sítím Pchingem, když byly zahajovány zimní olympijské hry v Pekingu, což připomenu posluchačům, bylo myslím 14 dní předtím, než ruská vojska vpadla na Ukrajinu. Tak udělali společné prohlášení, ve které byla celá řada zajímavých věcí, ale mezi jinými i bylo to, že usilují o světový mír. No, Takže jako, jestli bude příměří a pak třeba bude Ukrajina obviněna z toho, že ho porušila, vůbec nemám tušení, ale považuji to za naprosto um, prázdný gesto. Pokud jde o blízký východ, jaké jsou tam zájmy Číny? Čína má. Zase na Blízkém východě eminentní zájmy ve, jak si v, v kontextu své protiamerické politiky, své snahy, jak si sesadit spojené státy z pozice nejvlivnější světové mocnosti a diskreditovat spojené státy. Mimochodem v čínském tisku ty výsledky toho jednání e, s Macronem na první místo dávají společné prohlášení vyzývající, e, vyzývající e, k příměři nebo a, a k urychlenému hledání cesty k míru v Gaze. A Čína tady vlastně se je stojí v pozici hráče, který dlouhodobě podporuje palestinské hnutí, usiluje o spravedlivé narovnání na předním východě, jak vlastně ta fráze praví. Čína konec konců dlouhodobě to palestinské hnutí podporuje i zbrojně. Tohle je pro Čínu strašně důležité, ale nemůžeme od Číny očekávat, že něco reálného dosáhne. To je skutečně na efekt a ukázat světu a zejména pak rozvojovým zemím, zemím toho takzvaného globálního jihu, že Čína je tou alternativou ke spojeným státům. Ale k žádnému reálnému řešení tady Čína rozhodně nepřispěje. Během včerejška dánský námořní přep... dopravce Mersk kvaroval před snížením přepravních kapacit po útocích v Rudém moři. Ve druhém čtvrtletí mohou podle této firmy e, útoky snížit kapacitu dopravy mezi Dálným východem a Severní Evropou až o 20 e, Tato dopravní firma a další námořní dopravci od loňského prosince odklánějí lodě kolem afrického misu dobré naděje. E, doba plavby je tím pádem samozřejmě delší, zvyšují se sazby za přepravu. Nemůže třeba tohle být pro. Čínu problém? Nemohou tyhle ty věci přimět Čínu, aby byla aktivnější a snažila se, aby se situace na Blízkém východě uklidnila? Tak je to pro Čínu bezpochyby nepříjemné. Na druhé straně jako ten politický režim, jaký je vystavěný, jaký má své cíle a jaké má, jakou má v tuto chvíli politiku, ta nemusí být na věčné časy. Nadřazuje Politické cíle, cílům ekonomickým. A konec konců netrpí tím jenom jaksi čínský obchod, ale trpí tím i Západ. Takže těžko, těžko říct, kdo tady je víc poškozen a kdo je méně poškozen. Co jsem sledovala, když začaly ty útoky v Rudém moři, tak vlastně v Číně i byla delegace Husiů, která jednala, jednala, s Čínou. Čína to zase rámuje svou, svým zájmem na spravedlivém řešení palestinské otázky a svou dlouhodobou podporou palestinskému národně osvobozeneckému hnutí. Je tady taky nedávno vlastně velmi posílená spolupráce mezi Čínou a Iránem. Ta tady taky hraje nějakou roli, když si uvědomíme, jaké jsou geopolitické zájmy Iránu v té oblasti. Takže Čína by teoreticky mohla ovlivnit situaci, ale zatím nic nenasvědčuje tomu, že by tímto směrem vykročila a zdá se spíš, že z toho profituje. Mimo jiné i, i, v, i v tom, jako retoricky ve svých uh, prohlášeních, že se ukazuje, že ten západní uh, nebo ten mezinárodní uh, řád, jak se utvořil po druhé světové válce a jak tedy je uh, prosazován západními zeměmi, že je v rozkladu a že je potřeba ho změnit změnit ho podle projektu Čínské bezpečnostní iniciativy, světové bezpečnostní iniciativy a tak dále. Profesorka Olga Lomová, synoložka z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Když se vrátíme k jednáním čínského prezidenta ve Francii, Emmanuel Macron v souvislosti s tím včera zdůraznil potřebu spravedlivých obchodních pravidel mezi Evropou a Čínou. Co konkrétně se pod tím může skrývat? Tam to je, to je celkem jednoduché. Čínský trh a, a čínské tedy právo politické a politické zřízení, ono je to všechno propojené. Připomeňme, že v čínský politický systém je leninský politický systém s vedoucí úlohou strany, která vlastně je nadřazená nebo její zájmy jsou nadřazené všem dalším zájmům. A bylo tu jisté období uvolňování částečného otevírání se trhu. Čínský trh nebyl nikdy otevřený, nikdy nebyl srovnatelně přístupný zahraničním investorům, a zahraničním firmám, tak jako se otevřel evropský trh a americký trh, ale byla tu dlouhá léta naděje nebo přesvědčení, že postupně se ten trh bude rozvíjet a nastanou tu rovné podmínky volného trhu. V tom smyslu, že samozřejmě každý stát má nějaké regulace, ale v zásadě rovné podmínky pro obě strany vlastně Xi Jinping v posledních letech ta jeho ekonomická politika neobyčejně přitvrzuje, neobyčejně, jak si se uzavírá ten trh, uzavírají se možnosti pro zahraniční firmy, jsou nejrůznější opatření, která vlastně směřují k omezení svobodného přístupu k informacím v Číně například, což je hrozně důležité pro firmu, která chce například investovat v Číně, tak si potřebuje získat informace O, to, o tom investičním projektu a dneska je to pomalu na hranici prozrazení státního tajemství některé informace a pak samozřejmě jsou tu podpor, je tu je tu státní podpora pro čínské firmy, které potom vlastně ty dumpingové ceny tlačí, drtí ceny v Evropě, kde ten trh je stále otevřený a čínské zboží přijímá, takže to jsou asi ty úplně nejdůležitější věci a společným nebo dalším bodem je tu, to, že čína naprosto Pravidelně využívá vlastně záminky nějakých obchodních problémů k tomu, aby vydírala evropské státy. To jsme viděli přednedávnem, když Litva začala uvažovat o otevření, ani to nebylo na uzavření diplomatických vztahů na. Té skutečné úrovni diplomatických vztahů, ale otevření Zastupitelského úřadu e, Tajvanu v Litvě, tak vlastně Čína reagovala tím, že zablokovala veškerý import e, e, litevského zboží, anebo zboží, ve kterém byly výrazné litevské komponenty, což bylo zase evropské zboží. Takže tohle to jsou ekonomické problémy, e, které tady bez pochyby. Byly projednávány. Zajímavé je, že v čínských zprávách se o tom nehovoří. Ano, ten, tohle téma jakoby, jakoby nebylo na stole. Když jsem se díval na ta vyjádření z jednotlivých schůzek během návštěvy čínského prezidenta, tak tam nezazníval, nezazníval tlak na lidská práva, informace o tom, že by se jednalo o lidských právech. Předpokládáte, že to bylo předmětem jednání ve Francii a že to mohlo k něčemu být? Uh, já se domnívám, že ne. Myslím si, že ne. Uh, myslím si, že je to chyba. Uh, ta otázka lidských práv, ona tak jako uh, začíná být vnímána obecně uh, politiky i veřejností jako určitý. Jak třešnička na dortu, určitá zbytná věc. Ale v Číně samotné, která tak vehementně ty, ta čínská práva porušuje a zároveň se proti nim na mezinárodní úrovni staví, jako proti něčemu, co jim vnucuje Západ. To by bylo na dlouhou diskuzi, ale ta práva vlastně oprávněně vnímá jako klíčový základní bod, evropské a nebo euroatlantické, můžeme říct, evropského, amerického vlastně společenského řádu a, a i významu a, a významu v, v globálním měřítku. A z tohohle hlediska vlastně takové takzvaně pragmatické couvání z otázky lidských práv vlastně je takové kapitulace před Čínou, která nezapomínejme vlastně ve svých prohlášeních a nejrůznějších jako vystoupeních, samozřejmě si tím i dalších představitelů, kteří ho napodobují vůči třetímu světu, vůči tedy těm rozvojovým zemím, akcentuje to, že jim přináší jiné a lepší hodnoty. Ano? tady Čína se rozhodně netváří jako mocnost pouze pragmaticky řešící ekonomické problémy, ale staví to svoji roli a svůj význam ve smětě na tom, že přináší jiné a lepší hodnoty. A tady v té oblasti hodnot já si myslím, že je potřeba se chovat ano, pragmaticky, ale zároveň dávat jasně najevo, že to je něco, co je nepopiratelné, na čem stojí naše nedávná minulost a naše dobrá budoucnost a že to jsou věci, o kterých se nediskutuje. Pět let nebyl čínský prezident v Evropě, velmi stručně. Kdy se dá očekávat další návštěva? To je strašně těžko odhadnout. Ehm, netroufnu, si, netroufnu si odhadovat, kdy se očeka, dá očekávat další návštěva. Každopádně, to určitě bude příležitost, abychom to v našem vysílání probrali. Synoložka z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, spoluzakladatelka projektu Synopsis, profesorka Olga Lomová byla dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Díky za rozhovor, naslyšenou. Děkuji za pozvání a třeba někdy naslyšenou. Od mikrofonu se učí Tomáš pancíř.